Ty nejseš moc pěkný kluk. Já vás vítám v dalším díle Tattoo Base. Dneska si představíme tady tu hororovou legendu Jasona Voorheese z pátku 13. od firmy Sideshow. Pojďme na to. Už samotná krabice má skvělý design i atmosféru. Myslíme si, že se velice povedla. A působí až, dá se říct, 3D dojmem. Má přibližně 10 kg, 22 liber a celý Jason Voorhees vám přijde samostatná základna, tělo, pak hlava s legendární maskou, no a výměnné ruce. V regular verzi má v levé ruce mačetu a v pravé ruce standardní ruku, které nic nedrží. V exkluziv verzi, kterou tady máme, což poznáte i podle známky v rohu, má ještě navíc harpunu a skvěle propracovaný headsculpt, ke kterému se ještě dostaneme. U tohoto premium formátu, který tu máme v exkluziv verzi, se máte na co těšit, protože si tvůrci fakt dali při zpracování záležet. Už ta samotná základna vypráví hororový příběh a při bližším zkoumání zjistíte, že ten detail tvůrcům Sideshow nebyl lhostejný. Co se týče Jasona, v regular verzi má masku, dá se říci legendární, s kterou by si ho stejně skoro každý fanoušek vystavil. A dále v regular verzi má pravou ruku volnou, nic z ní nedrží. Ta exkluziv verze, kterou jsme my objednávali napřímo ze Sideshow, navíc obsahuje portrét Jasona Voorheese, kde má vlastně zásah na hlavě, zakalené oko, působí nechutným dojmem, tak jak má, přece jenom je to hororová postava. A v pravé ruce drží harpunu, respektive má výměnou ruku navíc za harpunou. Tento premium formát je jeden ze 3, který vyjde v celkové hororové sérii, kterou teď Sideshow připravilo. Další by měl být Leatherface z Texaského masakru a samozřejmě Freddy Krueger, který už v minulosti také vyšel, ale nyní vyjde tato série kompletní a má poměrně podobné základny, které právě mají ten příběh a dotváří celkovou atmosféru té sochy. Nám se velice líbí to zpracování, navíc na té základně je kmen s opadaným listím. To, v jaké je poze, to, jak stojí, jakým způsobem působí, všechno to na vás vrhá tu atmosféru toho starého hororu. Moc se nám líbí, jak to Sideshow uchopilo a celkově tuto sochu hodnotíme kladně a zaslouženě máme pro ní připravenou velmi vysokou známku. Krásně provedený nástřik sochy. Začnu u portrétu Jasona. Jak už jsem zmínil, jak ta rána, tak to zakalené oko, oči má skvěle propracované. Celý ten obličej, když se na něj zaměříte v detailu, je fakt parádní. Zašpiněné ruce. Při bližším zkoumání zjistíte, že
i ten paint job se Sideshow velice vydařil. Ta samotná základna má z té tmavé takový náběh do hněda a ty reliéfy krásně vynikají i tím paintem. Je to takové, není to přebarvené, tak akorát, ani vybledlé, dá se říct, že k tomu premium formátu hororovému se to hodí. Navíc i to popadané listí zachycuje takovou jako pochmurnou atmosféru. Na kalhotech je vidět zaschlá krev, na ruce a mačetě také. Samotná mačeta působí ten paint docela jako dobře. Snad jediné, přece jenom kdyby ta mačeta byla kovová, vypadalo by to ještě o něco lépe, ale nemůžu říct, že by na tom bylo něco v nepořádku. Vypadá to velice dobře. A v neposlední řadě je potřeba zmínit, že i ten portrét Jasona, ještě ukážeme v detailu, s maskou. Na té masce si také velice vyhráli. Má skvěle provedený detail, že i ty samotné otvory v té masce mají samostatně udělaný paint. I ty charakteristické znaky masky jsou dobře trefeny, nebo i ty nýty. Skvělá práce od Sideshow toto. A i ten paint, není k němu moc co vytknout. Musíme pochválit, podařil se. Perfektní poměr cena-výkon u tohoto kusu Jason Voorhees se skutečně velice vydařil a firma Sideshow věděla, proč si za něj říct $469. U nás se stále dá pořídit v předobjednávkách kolem 14 000 korun. Můžeme tento kus do série hororu určitě doporučit. Spolu s Freddym a Leatherfacem bude skvělá trojice a bude zdobit hororovou sbírku každého nadšence, který tyto kultovní horory má rád. Takže my se domníváme, že za ty peníze, které do toho zainvestujete, skutečně dostanete pořádný premium formát, tak jak očekáváte. Limitace u tohoto kusu je stanovena v exkluziv verzi na 1250 kusů. Zatím nevíme, kolik bude mít limitaci regular verze, ale dá se předpokládat, že bude vyšší. Čímž nám v poměrně jednoduché rovnici vychází vysoký počet kusů, který má vlastně firma Sideshow ještě vyhodit na trh. Z toho důvodu dáváme poněkud nižší známku při posuzování investičního hlediska. I přesto všechno, že tento premium formát je velice zdařilý a moc se nám líbí. Ale zkrátka tento počet se domníváme, že pro fanoušky hororu, že jich tolik není a že je stanoven poměrně vysoko. Já se s vámi pro dnešek loučím. Nezapomeňte si nás dát do odběrů a zase někdy příště při sledování našeho takový dojem, že něco není v pořádku. Kdyby něco. Točte další díly, ale bez hororu.
Tak už jdeme do finále. Tara, ta, ta, ta.